Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u uh, dalšího videa. Tohle to bude kratinký informační videjko uh, ohledně klikač kontestu. Takže uh, velmi pozorně poslouchejte, pokud jste uh, posílali jakýkoliv příspěvek do klikač kontestu. A vlastně poslouchejte vy všichni, protože to je velmi, velmi důležitý. Uh, já jsem původně klikač kontest naplánoval do soboty 26. Nepletuli se, uh, můžu se rychle jenom podívat do kalendáře. Uh, na 26. nebo 27. tak nějak. Problém je, problém je, že ve středu příští týden 24. by podle všeho měl být patch 7.8. Což by znamenalo, že by se přepsali replaye. Já sice jsem schopnej si pustit starý replaye, ale touto metodou nejdou zobrazit výsledky, což je vel, vel, velký problém. To znamená, že jsem musel, byl jsem já jsem, já jsem nečekal, že ten peč přijde takhle rychle upřímně. Takže jsem byl nucen uh, zkrátit dobu trvání klikač kontestu z 27. Teda, uh, března na pondělí 22. března. S tím, že uh, deadline posílání bitev, replayů, kliků a všeho uh, čas zůstává stejný a mění se datum a samozřejmě vyhlašovací stream, který proběhne teda do 22. v pondělí, někdy v podvečerních hodinách, a tak se teda taky přesouvá. Takže to jenom prosím berte na vědomí, že celá soutěž se zkracuje v podstatě o 5 dní a o, takhle budete aspoň dva z vás mít hezký začátek týdne, když o, vyhráte klikač Pokud jste se ještě nezapojili, tak uh, vyjede vám karta vyjede, vy, vyjede vám karta uh, s videem, kde vlastně vysvětluji uh, klikač kontest, nezapomeňte se pak přečíst uh, komentáře, kde je v připnutých komentářích jsou nějaký upřesnění pravidel, uh, který jsme díky vám, díky vašemu feedbacku upravili, takže za to moc díky. A mm, pokud teda se chcete uh, objevit na vyhlašovacím streamu se svým zajímavým klikem nebo nějakou hodně zajímavou bitvou, tak uh, rozhodně se neváhejte zapojit. Pokud jste se už zapojili, tak vám přeju hodně štěstí. Tak jo, tohle by byla jenom taková velmi krátká informačka, ale velmi důležitá informačka. Uh, určitě video, pokud víte, že je do něj zapojených třeba nějaký, nějaký váš kamarád, tak mu tohle videjko nazdílejte, ať, ať všichni opravdu ví, že uh, jsem byl nucen z důvodu toho, že nám mají uh, pečnou hru zkrátit soutěž. Tak jo, ještě jednou díky moc za pochopení, vidíme se, jelikož tohleto videjko vydávám ve středu odpoledne, tak pokud budete chtít, tak budu moc rád, když přijdete večer na stream, dáme nějaký desítky, takže se vidíme na streamu. Díky moc, mějte se, hodně štěstí při klikání a u nějakého dalšího videa a dnešního večerního streamu. Zatím ahoj.